černý trajektí. Počítej, lásko mástí, nohám ti dám zlaté. Severní vítr je krutý, zpívá se ve filmu Vrchní prchni, když se falešní vrchní vrána prohání se svojí prdlavkou po silnici. Tenhle film tříkolku značky Velorex proslavil. A tak není divu, že právě o ní bude dnešní retro. První tříkolky vznikaly v České Třebové v dílně konstruktérů Františka a Mojmíra Stránských. V tom vozidle je něco tajemného, jo? A je to tak, že když máte málo peněz, si můžete málo dovolit. A s Velorexem, když máte málo peněz, tak si můžete hodně dovolit. Takzvaný hadrák je fenoménem oblíbeným i za hranicemi. Málo kdo ale zná čtyřkolku Velorex. Tříkolek se vyrobilo něco málo přes 15 tisíc, vyšlo čtyřkolek přes 1300. To znamená, že čtyřkolek je hrozně málo, takže jsou relativně vzácnější. Třístupé vozítko s plátěnou střechou vzbuzovalo ve své době zájem, opovržení i obdiv. Bylo to moc krásné vozidlo, že jo? V některých pohledech ani moc nevypadalo jako motorové vozidlo. Velorex, lidově hadrák, vznikl jako levné, jednoduché vozítko sériově vyráběné pro invalidy. Koženkou potažené stroje ale nebyly schopné konkurovat automobilům a jejich výroba postupně usnula. Legenda Velorexu ale žije dál. Tohle to je asi nejrozšířenější typ, který se nazývá 16-350, to znamená, že má 16 kola a 350 motor. Tenhle ten typ stroje byl poprvé do provozu uveden v roce 1963 a vyráběl se jenom s drobnýma změnama až do roku 71. Kolik má názvu, prchající stan, husí prso a různý takový posměšný názvy, ale co se mi na něm líbí v tuto chvíli a v podstatě bych řekl, že to bylo i předtím, že pokud projede hadrák, tak se vždycky každý otočí. Vznik Velorexu se datuje do předválečné doby, kdy František Stránský v České Třebové opravoval kola a jezdíval do zaměstnání do Plzně na motorovém kole a nepřízeň počasí a samozřejmě to, že to kolo uzalo v zimě, ho neustále inspirovalo k tomu, že by chtěl nějaký vozítko, který by bylo sice jako kolo pořád, ale aby se nekácelo a aby byl aspoň trošku schovaný. A tak vznikla myšlenka tříkolky s plátěnou střechou. Tato tříkolka vlastně ještě takovej úplně Velorex není. Je to Oscar s pomlčkou, to znamená na osách kára. To byl původní název, co měli bratři Stránský pro tohle vozítko a později se to bylo až přejmenovaný na Velorex. Inspirování letadlí z té doby udělali trubkový rám a na to zkusili natáhnout monterkové plátno. A říkali si, no tak, když bude pršet, tak tu první příval to vlastně zachrání, no a mezi tím někam dojedeme a to bude stačit. Oni se chtěli designem přizpůsobit designu tehdejších automobilů, jako byla třeba Škodovka Tudor nebo Ameriky. Na tomhle typu to je ještě trochu patrný. Začalo se v té první sériové výrobě s tehdy výbornýma motorama Yamaha 250. Už v roce 63, kolem roku, se začaly montovat motory 350,
které už byly vybaveny dynamo startérem, který těm invalidům vlastně umožňoval, že nemusí pracně startovat ručně, ale zmáčne tlačítko nebo páčku a motor běží. Poněkud blíže k automobilu mělo populární vozítko Velorex, vyráběné až do konce 60. let v Hradci Králové. Navzdory všem nedostatkům a zvláště nepříjemnostem zimního provozu, to byla pro velkou řadu invalidů po dlouhá léta jediná a proto i nádherná a životodárná možnost pohybu. Ta prodejní cena byla zřejmě 19 000 a z toho zhruba polovinu dával svaz invalidů. Velorex měl být prodáván pouze na doporučení nebo na potvrzení od družstva invalidů. Také si někteří zdraví lidé kvůli tomu zháněli tyhle ty poukazy, aby byli jako invalidé, aby mohli mít Velorex v té době. Tady udělaný takhle průduch a žábry se přestaly vyrábět a chladilo to takhle průduchama. Velorexy jsou de facto téměř všechny stejné, pokud není jiná úprava. A ideální je, že je to v podstatě kabriolet. Člověk, který si koupí Velorex, si koupí i kabriolet, protože stačí taková drobná úprava. A můžete mít takhle střechu a máte kabriolet. Nebo střechu můžete celou sundat, když odepnete patenty, složit do kabele a jedete bez střechy. Na co je tady ta díra? Dívejte se na tu díru. Já vám ukážu, na co je. Aha. Aby se dalo couvat, takže se otočí chod motoru. Tudíž Velorex jako jedno z mála aut má 4 rychlosti pospátku. To má málo které auto. Velorex byl relativně levný, jednoduchý a navíc na něj nebylo složité sehnat náhradní díly. Konstruktéři jej dokonce zamýšleli i jako rodinný vůz, což si v dnešních podmínkách dovedeme asi jen těžko představit. Kdo má rád trošku takovou exhibici, tak prostě jezdí Velorexem a lidi mu tleskají. Dneska je taková doba, že vám zamávají. Teď jsou blázni, kteří na to naloží 2 děti, dozadu dají psa, jedou. Prostě je to takový, je to návrat v podstatě k něčemu, k ikoně. Já myslím, že ten Velorex je ikona České republiky. Spousta tříkolek dneska už na celém světě dělají spoustu věcí, ale vozítko potažené koženkou, to se opravdu nevidí. Jo? To je unikát. V výrobě byla téměř polovina produkce tříkolek vyvážena do zahraničí. Byly to samozřejmě socialistické státy, bylo to Bulharsko, Polsko a Maďarsko. Kromě toho, že byl Velorex exportním artiklem, vyrobily se u nás i mnohé zajímavé varianty. Například Motorex, výstavní Velorex 1960 od návrháře Sodomky, nebo Velorex s valníkem ze skútru Javarikša, z něhož později vzešla čtyřkolka. Kam ale tohle netradiční vozidlo zařadit? Když by člověk prošel staré techničáky, tak zjistí, že podle toho, kde ho kde přihlašoval ten Velorex, tak každý se k němu, někdo napsal malý osobní automobil, někdo napsal invalidní tříkolka, někdo napsal motorová tříkolka. Dnes patří Velorexy do kategorie motocyklů a na silnicích jsou spíš kuriozitou. Lidi se tomu tehdy ani tak nesmáli, jako to spíš se jim to nelíbilo. Dneska jsou lidi liberálnější, to znamená, že dneska to nikomu až tak jako nepřijde divný, dneska se jezdí v čemkoliv.
já jsem měl tendenci, aby vlastně ten tvar zůstal. Protože když to lidi vidí, tak říkají, hele, velorex, ale zajímavý. Základem je pevná kostra, takže se udělala pevná kostra, protáhla se vidlice, natáhl se ten velorex o metra a půl, aby se držela stabilita, rozšířily se přední kola. Velký problém byl třeba s umístěním motoru, vidíte, že tam je soustava dvou řetězů, protože pokud bychom chtěli dostat motor doleva, tak ho musíme vyosit a to by asi nebylo správný. Tachometr je původní z motorky Blackbeard. Tabulkově nám vyšlo, že by ten velorex měl 270 km v hodině, což snad ani nechci zkoušet. Splnil jsem se takový životní sen, že v podstatě dojíždím někoho v autě, ten někdo si podívá do zrcátka a řekne, hele, velorex, když má na tachometru 100, tak začne být trošku znejistěný, když tam má 120 a já se ho držím, tak začne být nervózní a když mu ve 150 mávám před jíždím, tak jsou trošinku naštvaný. Ušetřím na nový velorex džínový, mají ho v Tuzexu v Praze. Děvčata bezpečně zaberou konečně tůmovou, uloví snáze. Pane Mládku, měl jste někdy velorex a balil jste s ním holky? Tak velorex jsem nikdy neměl a taky jsem na velorex nemohl balit holky, protože jsem na ní neměl, tak maximálně na jízdní kolo v té době, že, a když se balily holky, ale jel jsem jenom ve velorexu a až v době, když ta písnička už byla ve světě a když jsme točili, myslím, nějaký klip. Úspěch jsem neměl, když jsem měl starý hadrák takzvaný, když byl vždycky čistý a dobře záplátovaný. Jak vlastně ta písnička Džínový velorex vznikla a proč zrovna Džínový? No tak v té době, kdy vznikla ta písnička, tak byla džínovina populární, že jo, každý chtěl mít džíny. V té době se začaly u nás prodávat i džínové bundy, džínové sukně, že jo. Prostě byla to populární tkanina, jo. A prý byly vtipy nějaké na tu džínovinu? Tak byl, jeden si pamatuju, co to je ruská trojka. Nevíte, no dva spolu něco mají a třetí hlídá džíny. No a teď mi řekněte, džínový velorex, jak vůbec ta písnička vznikla? Můj kamarád basista Zimrovský udělal hezkou melodii, tak mě právě napadlo ve spojitosti s tou melodii udělat tu písničku. No tak velorex bylo sice asi hodně prospěšný vozítko pro invalidy po takovým motorce. To asi musel být luxus i pro neinvalidy, ale přece byl předmětem vtípku, že jo, nebylo to moc krásný vozidlo, že jo, v některých pohledech ani moc nevypadalo jako motorový vozidlo. Bratr našeho valchisty Honzy Bošiny byl jenom nějaký problém s policií. Tam a požil a honili ho a on ujížděl před tím z velorexu a v nějaký zatáčce se převrhnul a vykutal se na skládku a ty policajti dojeli. K té skládce vůbec ho nenašli. I když na tu skládku prý koukali, tak prostě tak splynul ten velorex s tou skládkou, že ho nenašli. Velorex vznikl díky konstruktorskému duu bratří Stránských. František s Mojmírem se strojili první poválečnou tříkolku Oscar. Jak tohle prapodivné vozítko přišlo na svět, zjistila Aneta Vojtěchová. Ta výroba hlavně proběhla v téhle místnosti. Tohle hlavně dílna, ona je asi 12 m x 8. Takže tam jsme postavili soustruh a všechno a tam se to montovalo. Bratry Františka a Mojmíra Stránských proslavila výroba vozítek, v nich se později účastnili mnohých závodů a exhibicí. My jsme se dali tak dohromady, že jsme jeden bez druhého nemohli být a dělali jsme, vymyslel, že budeme dělat opravu kol. A on ale bracho, koukej. Máme součástky, kdybychom udělali bicyklu, autíčku a budeme jezdit.
taková ta hlava, která vymýšlela ty konstrukční novinky a zlepšení, byl spíš starší František, který opravdu byl asi výborný jako konstruktér. Mojmír zase měl tu výhodu, že byl takovej ten tygr, který se zakousl a dotáhl to se do té sériové výroby. Kol musí mít co nemí, když tam budou tři kola, nemusí diferenciál, to je složitější. A všecko jsme byli schodný a všecký čas s nějakýma děvčatama, to vás neexistoval, chud jsme v tom seděli, dělali, tak jsme to tak vycepovali, že jsme jezdili na tom šasi a to už jsme byli páni. Můj mír byl takový stižádostivý a ten chtěl, aby byla seriová výroba, jezdil do Prahy, žádal patenty pro svého bratra, aby se zaregistrovali. Manžel se tam, hele, ty mě pomůžeš, uděláme třikolku a budeme jen my. Máme monterkový plátno, ty to pošiješ. Já to mám pošít? No, já ti budu radit. Ona to udělala a já jsem strnul, že jak to dopadlo. A pan člověče, ty jsi to tak trefila, no to jsem si nemyslel, tak to vyšponovala. A ono to bylo tak krásně a pan, je, tak ty byš karosářka. A tak se šilo z montérkového plátna, které později nahradila koženka. Přišel brácha a povídal, my máme vozidlo na ose, jo, takže os a kára. Tak tomu budeme říkat oska. No, tak tomu budeme říkat, už to bylo. To jsme měli motory, které se v Česku dělali stabiláky, bop, bop, bop. A ono se to klepalo a nebylo to ono. Pak jsme dostali nápad, že jdem do Jávy a pan brácho, jedem do Jávy. A tak jsme udělali první tři. A když jsme se v tom svezli, tak to už byla klasa. No, tak jsme koupili ty tři motory, tak jsem musel dát tři vozítka. Tři se prodali, byly peníze. Tak pan brácho, tak uděláme sérii šest. Tak jsme koupili šest a přišli lidi, všechno vykoupili a měli jsme peníze. Šli z Národního výboru, jdeme vás znárodnit. Já jsem říkal, ale víte se, co byste povídali, žádný z národů, ani my se dáme do družstva. To se taky zruší. A pan to nemá, ještě se to nezrušili, my budeme dělat družstvo. Ve chvíli, kdy v podstatě chtěli fabriku panu Stránskému vzít nebo zakázat výrobu, takže on neměl jiný řešení, než v podstatě udělat nějaký krok a tím krokem bylo, že nechal patentovat ruční ovládání toho Velorexa a řekl, přihlásíme to jako invalidní vozítko a oni nás to třeba nechají vyrábět. To, o čem tu dnes chceme podat zprávu, se týká opravdu pouze 1/4 milionu obyvatel této země. Týká se těch, kteří jsou odkázáni trávit podstatnou část svého života na kolečkách. Ten Velorex měl velice jednoduchou možnost předělání na ruční řízení, což bylo výborný pro ty invalidy, někteří neměli nohy, někteří jednu ruku, druhou ruku, takže vlastně ten Velorex se velice jednoduše dá předělat na ruční ovládání a to byl takový triumf, že se dostali do Rusa Hradec Králové a mohli vyrábět. To družstvo se jmenovalo výrobní družstvo na jízdní kola, tak tomu řidiči se to nelíbilo a on někde vyhrabal to jméno Velorex. A to, když říkal, to se nám líbilo, tak jsme si to jako nechali líbit a řekli, byl přejmenovaný žádný družstvo řemeslníků. Velorex, tak jsme byli Velorex. To byl leden roku 54, kdy zemřel Stránským tatínek. 14 dnů na to se František dost takovým záhadným způsobem zabil ve vozítku v zimě. No a ještě týž rok byl vyvíjen tlak na Mojmíra, aby vstoupil do KSČ. A já pán, tak to ne, tak to se rozejdem. Soudruhu to snad ne. A pán, jo, já jsem vychovaný dobře od maminky. Odešel ze Solnice radši, než aby vstoupil do KSČ a tím pádem už to potom vedl jiní. Už vidím bezděčně, jak se tu bezpečně děvčata přede mnou blází.
Jaké vůbec byly reakce na tu písničku Jeanový velorex? Tak reakce byly dobrý, že jo? Hlavně děti si tu písničku oblíbily. Samozřejmě v kapele byly řeči, že se mohl vymyslet nějakou větší blbost než Jeanový velorex, že by byly věci, které byly legračnější z Jeanoviny, že jo? Dneska samozřejmě tam v hospodě začali soutěžit, kdo vymyslí větší blbost z Jeanoviny, jo? Tak já vím, že tam padaly džínové podprsenky, džínové kapesníky a nakonec už to vypadalo, že vyhraje džínové pivo a nakonec to vyhrál už někdo, to byl, který vymyslel džínový holenina. Že? Vy máte rád velké vozy, sám jste to řekl, možná i americké vozy. A myslíte si, že by takovéhle vozítko uspělo v Americe? No určitě, každá krkolobnost je tam vítaná. Já dokonce myslím, že si ho tam někdo nechal přivést nějaký český emigrant. Jste takový ten řidič, který by v životě nepřežil, kdyby ho předjel velorex? No, tak já bych to přežil, ale přiznávám se, že bych měl docela dobrý pocit, bych s velorexem předjel Ameriku. Jo? Je to daleko větší fréřina předjet nějaký rychlý moderní auto velorexem než baborákem třeba. Mám jen strach, že se mě po dešti příšerně velorex džínový srazí. Tříkolku s koženkovou karoserií zná skoro každý. Méně známá je čtyřkolka velorex. Ta se vyráběla jen krátce a koženku doplnil laminát. Dnes už ji na silnici nepotkáte. My jsme ale měli štěstí. Takže tohle to je čtyřkolovej velorex, který se... Je to takový nástupce těch tříkolových, co určitě všichni znají, vlastně vozítek pro invalidy, který se vyráběly. Byla to taková inovace nebo zmodernizování toho tříkolového velorexa. Pan Bracho, víš, že jsme chtěli dělat čtyřkolku a on něco v hlavě měl, ale nesedělo to a nám se to nelíbilo, jo. Ale pán, hele, něco začíníš, to je blbý, tak to dej blbý dohromady, to zahodíte můžem vždycky. Nelíbilo se nám to, čtyři kola špatný, drahý, těžký, neefektivní. Začala se v roce 71 koncem roku vyrábět čtyřkolka. Byla už z poloviny laminátové díly, z poloviny teda pořád ještě koženka. No, ale po dvou letech v roce 73 byla výroba ukončena. De facto i v té době vytlačili trabanty. Těle těch čtyřkolek bylo vyrobených asi jenom 1200. Oproti těm tříkolovým, kterých bylo vyrobených zhruba 15 000, to je asi poměrně velký rozdíl. A tak je to poznat určitě v tom, že tady tohleto spousta lidí na ty silnici vůbec nezná. Taková vlastně zvláštnost zachovala v tomhletom velorexu je, že to má ruční ovládání v jedné páce. To je tady po pravý straně od volantů. Tak tou pákou se dají ovládat všechny tři pedály, čili s tím může jezdit člověk opravdu bez noh. Já můžu teda srolovat celý a ukázat, jak se z toho dá udělat vlastně kabriolet. Se dají ještě, když je hodně velký teplo, tak se dají vyndat tady tyhle ty boční okýnka. Nejzákladnější rozdíl mezi tímhletým čtyřkolákem a tím tříkolovým je, že tohle má hydraulický brzdy oproti vám mechanickým volankovým, jenom co měli všechny tříkolový, ale jelikož to má zase daleko menší kolečka, tak já
s tím jezdím docela nerad, protože je to takový trošičku trakař tvrdý. Svezli jste se někdy velorexem? A co si vůbec o tomhle unikátním československém dopravním prostředku myslíte? Napište nám na www.retromanie.cz. A taky nám nezapomínejte posílat retrofotky do naší divácké soutěže. Tak se mějte moc hezky a za týden na viděnou.